kontextovém panelu úloh tady máme nový tlačítko přizpůsobení barev. Kliknu na něj, Photoshop automaticky rozpoznal, jaký barvy jsou na obrazu, na který se právě teď koukáme, takže tady máme různý zelený a různý fialový a tady už stačí jenom kliknout třeba na tuhle fialovou, otevře se nám odstín, sitost a světlost a máme přesně zacílený na ty fialový, který nám Photoshop rozpoznal a můžeme to hned měnit. Ale to není celý, bude to ještě lepší. Sledujte video. Nazdar, moje jméno je Tonda Mika a mám moc rád Photoshop. V první řadě je potřeba říct, že tahle nová funkce je zatím ve Photoshopu beta. Pokud máte předplacený Photoshop, tak verzi beta máte k dispozici taky, i když o tom možná nevíte, stačí otevřít aplikaci Creative Cloud a tam kliknout na aplikace, na beta a tady najdete Photoshop beta. Tady místo tohohle tlačítka otevřít, tam pravděpodobně budete mít něco jako instalovat, takže si to nainstalujete a hotovo. A nemusíte se bát, že by vám to třeba přepsalo nějaké vaše nastavení, protože Photoshop beta je úplně oddělená jiná aplikace od toho obyčejného Photoshopu. Tak a jak to vlastně funguje? Ten kontextový panel tady dole v podstatě slouží jenom pro nějaký zjednodušení ovládání, protože všechno to, co tady máme na výběr, tak je možný vytvořit i ve Photoshopu různě jinde na jiných místech. Tenhle panel sleduje, jaká vrstva je právě teď označená, nebo jaký nástroj máte v ruce a podle toho vám tady nabídne možnosti, které si myslí, že jsou relevantní, právě proto se to jmenuje kontextový panel úloh. Pokud byste tady ten panel neměli, tak stačí kliknout pravým tlačítkem někam mimo to plátno a je tady skrýt kontextový panel úloh, anebo zobrazit kontextový panel úloh. No a já tady zase kliknu na tlačítko přizpůsobení barev, což nám vytvoří v rychlosti tady novou vrstvu odstín a sitost, s nějakým konkrétním nastavením. Vlastně tenhle ten panel úloh tady vůbec nepotřebujeme, takže já ho teďko pravým tlačítkem skryju a odstín a sitost rozkliknu a vidíme, že tady máme úplně to samé nastavení. Tenhle automaticky vytvořený odstín a sitost ještě deletem smažu a vytvořím si novou vrstvu úprav odstín a sitost úplně od základu, jako jsme zvyklí v klasickém Photoshopu, takže kliknu v panelu přizpůsobení tady na ikonku odstín a sitost. A už na první pohled to tady vypadá trošku jinak. Já tady mám zapnutý obě verze Photoshopu, takže se teď přepneme do té klasické verze Photoshopu. Tohle není beta, to je Photoshop 2025. A udělám tady úplně to samý, vytvořím tady novou vrstvu úprav odstín a sitost. Jako první, čeho si všimneme, je, že tady nejsou takový ty barevný kolečka. Jo, když se teď přepneme do bety, tak tady máme kolečka s jasně definovanýma nebo s jasně viditelnýma barvama, na který se bude cílit. Když si kliknu tady na tu duhu, tak je to samý jako v tom základním Photoshopu vzor. Když si kliknu třeba tady na žlutý, tak je to samý jako v klasickém Photoshopu, když si rozkliknu vzor a nastavím žlutý. A tím pádem je to v té beta verzi zkrátka takový hezčí, přehlednější, člověk musí míň klikat, jo, není potřeba tady rozbalovat tu nabídku, kde ty barvy teprve vyjedou. Jsou tady hezky vidět přímo ty barvy, na který se cílí, takže jo, je to prostě přehlednější, hezčí, rychlejší, takže super práce, OK, super. Nicméně je pořád trošku vidět, že je to beta, protože nevím, jak moc na tom videu to bude vidět. Ale když se pořádně podíváte na ty kolečka a na tu bílou linku kolem těch koleček, tak ta linka je nevyhlazená, jo, jsou tam prostě ostrý, ošklivý pixely, je to ještě takový neurovnaný, ale určitě to bude potom lepší. A ty kolečka nám tady nejenom určujou, na jakou barvu se cílí, ale když udělám nějakou úpravu, tak přímo na tom kolečku je hned vidět, na co se ta barva změnila. Teď tady máme krásně vidět, že z červených se staly fialový. Potom si tady kliknu třeba na zelený a dám je třeba do tmava. Jo, a teď je zase krásně vidět, že ze světlých zelených se staly tmavý zelený. Oproti tomu, když si kliknu na ten obyčejný Photoshop a dám si tady červený, tak můžu udělat to samý, ale není to tak přehledný. Prostě hnedka nevidím, co je upravený. Jo, musím třeba, když tady vidím, že to má nějakou jakoby úpravu, tak musím si to složitě rozkliknout a hledat v tom, kde vlastně ta úprava je, abych to našel. Další hezký detail, co potom ta beta verze vylepšila, je trošku zvětšená tady ta grafika ručního nastavování cílení na barvy. Protože tady jakoby sice to funguje moc hezky, jo, můžu vzít, posunout a změnit to cílení, ale je to tak mrňavý, úzký, že člověk jako se tou myší občas těžko trefuje a tady v téhle verzi to máme krásně široký a tlustý, takže už není takový problém se tam trefit a je to prostě líp vidět a s nás se s tím manipuluje.
A další změna, která mě nadchla asi úplně nejvíc ze všech těchto úprav, je následující. Kliknu si tady na tuhle barevnou ikonku, to znamená, že to je to samé jako v klasickém Photoshopu vzor, to znamená, že nám to teď ovlivňuje úplně všechny barvy. A pokud nám to ovlivňuje všechny barvy, tak tady ten první posuvník odstín nám prostě ukazuje klasický spektrum barev od červený po červenou. To znamená, že to jde červená, žlutá, zelená, azurová, modrá, fialová a zase červená. A ten posuvník je uprostřed na nule a to znamená, že to prostě vždycky vychází na azurovou barvu. Jo, ten prostřední posuvník je prostě vždycky, je tady uprostřed azurová. A teď, když si kliknu třeba, že chci upravovat jenom žlutý, tak barvy na tom posuvníku se změní, se posunou podle toho, aby žlutá byla uprostřed, což ta klasická verze Photoshopu nedělá. Jo, ta tam pořád nechává vyprostřed tu azurovou. Když si přepneme na klasický Photoshop, tady si nastavíme, že chceme upravovat žlutý, tak je to furt stejný, pořád tady máme uprostřed tu azurovou, i přesto, že cílíme opravdu na žlutý. Jo, když vezmu odstín a sunu, tak bohužel tady žádnou žlutou nemáme, dobře, tak si tam dáme třeba červený, vynulujeme to. A i když jsem tam dal červený, tak pořád je uprostřed ta azurová, ale přitom upravuju červený. Jo, funguje to jakoby pěkně, tak správně, jak to má fungovat, ale vždycky, když tenhle nástroj někomu vysvětluju, když jako někoho učím s tímhletím nástrojem pracovat, tak pokaždý se ten člověk ptá, když cílím na červený a upravuju tady odstín červených barev, tak proč sakra tady mám vidět azurovou na tom posuvníku, proč je tam azurová? Ta azurová tam je prostě proto, jenom aby byly vidět ty barvy, jak jdou po sobě, ve skutečnosti jsme prostě tady na jednom z těch okrajů, kde je červená. Jo, a i tady můžeme vidět, že když pojedeme od té červený doprava, tak to bude do žlutý, když pojedeme od té červený doleva, tak to bude do fialový a opravdu to přesně takhle funguje. Ale prostě nemáme to vidět jakoby tak pěkně. Zatímco když klikneme na Photoshop Beta, tak tady krásně máme uprostřed tu žlutou, na kterou právě teď cílíme a můžeme vidět, že doleva jsou to prostě červený, doprava to jsou zelený a funguje to. Nebo teda předtím jsme měli červenou, tady máme žlutou, ale ta pointa je jasná. No a teď se mrkneme na to, jak to prakticky využít, ale až po reklamě. Líbí se ti moje tutoriály? Ve členství Mikrografika na tebe čeká ještě mnohem, mnohem víc. Jako člen získáš přístup k záznamům úplně všech webinářů a dalších živých přenosů, co jsem kdy vyrobil, a samozřejmě taky přístup ke všem zbrusu novým živým vysíláním. Čekají tě 3 živý přenosy měsíčně, nabitý hromadou nových photoshopových typů, technik a inspirace. Odkazy na živý vysílání ti přijdou vždycky do e-mailu, takže nikdy nic nepropásneš. Za 300 korun měsíčně máš přístup k tomuhle všemu. Žádný závazky, můžeš to kdykoliv zrušit. Tak neváhej, přidej se, pust si jakýkoliv záznam a těším se na viděnou. Do členství se přidáš na mikrografika.cz. Začneme zase od začátku, takže tady tu vrstvu odstín asitost deletem vymažu a vytvořím novou vrstvu úprav odstín asitost. Mimochodem to můžete udělat třeba i vpravo dole přes tuhle kulatou ikonku a tady najdete odstín asitost. A řekněme, že chci třeba upravit barvu tady té zdi. Barva té zdi, to je něco mezi zelenou a azurovou, jo, tak trošku, a není to úplně přesná zelená. To znamená, že když já to nechám, to přednastavení tak, jak to je, a kliknu si tady prostě na zelenou a budu tu zeď upravovat, tak mi tam, jo, vznikají mi tam ošklivosti, že to není prostě úplně přesně zacílený na tu zeď, takže já bych musel tady dole ještě vzít tohle ruční cílení a trošku to upravit, aby nám to opravdu cílilo přesně na tu zeď, což je takhle víc směrem doprava. Teď už máme opravdu zacíleno na tu správnou barvu. To samý, kdyby jsem chtěl upravit barvu té mikiny, tak zase je to něco mezi červenou a purpurovou, není to úplně přesný, takže když já si tady kliknu třeba na červenou a budu snižovat sitost, jo, tak i když dám sitost úplně doleva, tak prostě furt mi tam nějaká barva zbyde, protože to zároveň se prolíná i do té purpurový, zase musel bych to ručně posunout tak, aby se mi to správně nastavilo. Kliknutím na tuhle ikonku vrátím nastavení odstínu a sitosti do původního stavu a úplně na začátku tohohle videa jsem tady dole v tom kontextovém panelu úloh klikal na takovýto tlačítko, který nám automaticky načetlo barvy z toho obrazu a automaticky nám tady těch 6 barev různého cílení změnila podle toho, jak vypadá právě ten konkrétní obraz. A to nemusíme dělat klikáním na to tlačítko, ale můžeme to udělat i přímo tady, a to v přednastavení. No, rozkliknu si tady přednastavení, tady jsou mimochodem ty samé věci, na co jsme zvyklí z klasického Photoshopu, ale přibyly nám tady dominantní barvy a to je přesně ono.
Takže když kliknu na dominantní barvy, tak se nám tady těch 6 barev změnilo podle toho, jaký barvy Photoshop vidí na tom obrazu. Respektive podle toho, jaký barvy jsou pod tou vrstvou úprav. Jo, kdyby jsme nad touhle vrstvou úprav udělali nějaký barevný změny, tak už to nebude vidět. Prostě vidí všechen obraz jakoby sloučený pod tou aktivní vrstvou. No a tady na té fotce máme v podstatě jenom dvě dominantní barvy, takže tady máme nějaký 4 odstíny týhle zeleno-azurový, nebo co to je, a 2 odstíny tady tý vínový barvy. A můžete si všimnout, že když budu postupně klikat na ty jednotlivý kolečka, tak se nám tady automaticky upravuje to ruční cílení v uvozovkách, nebo prostě to, na kterou barvu se to bude zaměřovat. Jo, když tady budu postupně klikat na tyhle barvy, tak můžeme vidět, že se to trošku posouvá. Ono je to, ty barvy jsou velmi podobné a v tomhle případě je prakticky jedno, jestli je světlá nebo tmavá, protože jde hlavně o ten odstín. Jo? Tady se cílí zkrátka jenom na odstín, takže je fuk, jestli je to světlejší nebo tmavší zelená. Důležité je odstín tý zelený. Kliknu si tady na zelenou těch cihel, jako nejpodobnější mi přijde třeba tahle. A řekněme, že chceme z té zdi udělat úplně bílou zeď, tak prostě světlost dám úplně doprava. Jo, a rázem, bez jakýhokoliv nastavování, to mám pěkně zacílený, není tam ani zbytek té původní barvy. Pak si tady kliknu na barvu té mikiny a můžu z ní udělat třeba azurovou. A třeba ještě trošku tmavší a trošku sitější. Tak, teď si přiblížíme a bohužel tady máme kolizi barev nebo průsečík barev, protože na té mikině jsou zkrátka hodně podobné barvy těm nejčervenějším barvám na obličeji, jo, což můžeme vidět, že ucho se nám změnilo, rty se nám s tím taky změnily a trošku pár nějakých barev i uprostřed obličeje. Jak to opravit? Pokud je mezi těma dvěma barvama dostatečný odstup v těch odstínech a jde to rozdělit, jakoby, že se o to nepřekrývá úplně 100% v nějaký oblasti, tak si můžeme ručně upravit tady to cílení. Tady ten vrchní barevný pruh nám právě určuje, na jaký barvy se bude cílit a my chceme, aby to necílilo tolik na oranžový a červený a aby to cílilo jenom na ty vínový. Takže si tady vlastně potřebujeme zúžit cílení tady v tomhle tom kousíčku. Vezmu jednu stranu toho posuvníku a vytvořím cílení úplně ostrý. To znamená, že jsme si vytvořili vlastně ostrou hranici, tady konkrétně v téhle červený, kde už nám to přestane působit. A teď to vezmu za prostředek a budu s tím hýbat doleva doprava a můžeme krásně vidět, na jaký hranice se dostáváme. Bohužel, ale aby nám to tu mikinu vybralo úplně celou, tak pořád nám tady trošku nějaký ošklivosti zůstaly. No a to už se dá vytvořit, nebo to se dá opravit pomocí masky, protože každá vrstva úprav má automaticky svoji masku, která je ze základu celá bílá a to znamená, že zkrátka působí úplně na celém obraze. Klávesou B si vezmu štětec, pravým tlačítkem si vezmu tvrdý kulatý, vezmu si černou barvu, krytí i hustota 100% a prostě černou barvou v masce odmažu všechny ty místa, které chci dát pryč z toho působení. Podíváme se ještě na další příklad. Vytvořím tady rovnou odstín a sitost. Rovnou v přednastavení si klikám na dominantní barvy, takže těle těch 6 barev se nám změnilo podle barev, co je na té fotce, kterou právě vidíme. A budu chtít třeba z těch modrých šatů udělat černý, tak si tady kliknu na tuhle modrou a dám světlost úplně doleva. Zároveň s tím se nám do černé barvy obarvily i ty náušnice a zároveň to i oči trošku ovlivnilo. To opravíme za chviličku. Teď ještě bych chtěl udělat třeba trošku světlejší pleť, tak si kliknu tady na tuhle tu pleťovou barvu, zvýším trošku světlost a zvýším třeba i sitost, aby ta pleť byla jasnější, zářivější. Teď se ujistím, že mám aktivní masku vrstvy odstínu a sitosti. Mám v ruce pořád štětec, akorát teda pravým tlačítkem si ho změním na měkký kulatý, aby jsem měl jistotu, že nikde nebudu mít žádný ostrý zakreslení tím štětcem, to by jsem nebyl rád. No a černou barvou se 100% krytím i hustotou, zkrátka kreslím po těch náušnicích a vracím jim zpátky původní barvu. Na té druhé náušnici udělám to samý. Mimochodem, pokud si nejste jistý, jestli už jste odmazali všechno to, co jste chtěli odmazat, tak můžete použít klávesovou zkratku Alt-čárka, což
vypne a zapne viditelnost aktivní vrstvy. Aktivní vrstva je právě ta naše vrstva s tou maskou a to znamená, že když mačkám Alt plus čárka, tak můžeme vidět, že nám to ukazuje verze předtím a potom a je krásně vidět, že jsem tady vynechal pár věcí, takže to ještě tou černou barvou přetřu, aby to ta maska skryla. A teď, když mačkám předtím a potom, tak už je to krásný. Ještě se mrkneme na ty oči, to nám to taky trošku změnilo, takže vrátíme modrou do očí. A takhle to vypadalo předtím a takhle potom. Nakonec si ještě klikneme tady na oblohu, zase vytvoříme odstín a sitost hnedka v přednastavení dominantní barvy. A tady budu chtít třeba tuhle nejtmavější tyrkysovou dát ještě trošku víc, jakoby ještě víc do tyrkysova, ještě trošku víc do zelena. Mám tady krásně vidět na tom posuvníku, že mám uprostřed tu barvu, kterou chci a je vidět, že směrem doleva se mi to právě dá do té tyrkysovější barvy. A chci to ještě trošku světlejší, takže přidám světlost a zároveň i sitost, aby se mi tam vrátila v tom ta barva. Potom kliknu tady na tu nejsvětlejší oranžovou nebo béžovou a nastavím ji víc do žluta. A tu nejtmavší nastavím trošku víc do červena. Díky tomu jsem si na téhle fotce vytvořil takovej ostřejší, kontrastnější přechod barev mezi žlutýma a červenýma. Jo, takhle to vypadalo předtím. A takhle teď. Ty nejsvětlejší místa jsou víc žlutý, vypadají víc, že víc zářivý, víc živý a zároveň jsem to potom vrátil zpátky tím, že jsem naopak zčervenil tady ty tmavší odstíny. Když teď koukám, jak to vypadalo předtím a jak potom, tak se mi vůbec nelíbí, co mi to vytvořilo tady na tomhle tom tmavém mraku, takže zase ujistím se, že mám aktivní masku. Klávesu B vezmu štětec, mám tam pořád ten samej, měkký kulatý černou barvu, krytí 100% a prostě tou černou barvou dám pryč působení téhle vrstvy úprav tam, kde to působení nechci. Pokud by ten účinek byl pořád moc silný, tak samozřejmě můžu úplně v klidu snížit krytí celý té vrstvy a takhle to vypadalo předtím a takhle potom. A nyní je čas na poděkování mým úžasným YouTubeovým členům, jimiž jsou Tomáš Mika, Stanislav Švec, Alice Večerková, Michal Kováč, Petr Bartošek, Zdeněk Filák, Milan, Milan Roubal, Lucie Vídeňská, Vláďa Fischer, Martin Smaha, Pavel Rubeš, Aleš Hrdlička, Jeremy CZ, Marie Korbilová, Blici, Miroslav Vlach, Jiří Winkler, Milan Petřinec, Ingrid Kirchmajerová, Rasto 22, Petr Prokopec, Alena Šebová a Mirek Ptáček. Všem vám strašně moc děkuju a obzvlášť děkuju Stanislavu Švecovi, který je nejen rastrový vrstvič, ale i inteligentní objekt. Díky moc. A to už je z tohohle videa úplně všechno. Dejte mi vědět, jak se vám tenhle upgrade líbí. Já jsem s tím docela spokojený, myslím si, že to je krok správným směrem. A pokud se vám tohle video líbilo, tak budu rád za palec nahoru, za komentáře, za sdílením a tak dále. Pokud máte rádi Photoshop, tak určitě tenhle kanál sledujte, protože tady každý týden vychází takovýhle podobný zajímavý Photoshopový videa a těším se na viděnou příště. Photoshopu zdar.